Basketbalistky ZVVZ USK Praha přivítali ve třetím finále renomia ženské basketbalové ligy Žabiny Brno za vedení 2-0 na zápasy a jediná výhra je dělila od zisku mistrovského titulu. Oba týmy měly v prvních dvou zápasech shodná jména nejlepších střelkyň. Briona Jonesová zasypala koš Žabin 26 body v prvním a 22 ve druhém finále. V zeleném dresu byla dvakrát nejlepší střelkyní Petra Záplatová, která dala 11 a 16 bodů. Před zápasem dostala trenérka USK Natália Hejková ocenění Ministerstva školství, vědy, výzkumu a sportu Slovenské republiky Zasloužilý odborník ve sportu, které se udělovalo poprvé v historii. Cenu dostala od státního tajemníka pro sport Ivana Husára. Zápas se hrál v solidní atmosféře a více radosti si užili domácí fanoušci. Veronika Voráčková se po obědě vyspala do střelecké formy. V první čtvrtině vystřelila 4x za 3 body a po každé se trefila. Nakonec dala 17 bodů. V podstatě nezastavitelná byla pro Brňanky také Briona Jonesová. Jen za první čtvrtinu nastřílela 11 bodů, celkem 24, což byl také nakonec její finálový průměr a znovu byla nejlepší střelkyní USK v zápase. Jestliže měli Žabiny za cíl co nejdéle hrát s USK vyrovnaně, tak se jim to nepodařilo. Po 10 minutách vedli domácí 37-14. Brněnský celek měl dobré jen záchvěvy, jako když na hřiště přišla kapitánka Lenka Šoukalová a dala 5 bodů svého týmu v řadě. Třetí čtvrtinu už Brňanky prohrály jen o bod, částečně i proto, že podobně dobrý vstup jako Šoukalová předvedla v této části hry i Michaela Vondráčková. ZVVZ USK Praha se dál opíral o velkou sílu pod košem. Alisa Tomesová po pěkné souhře pivotek zvýšila na 57-26. Přesila USK pod košem dlouho drtila nejzkušenější pivotku Žabin Anu Jurčenkovou. Až v 25. minutě třetího zápasu dala Slovenka svůj první koš v celé finálové sérii a nakonec zůstalo jen u něj. Svůj nejpovedenější zápas ve finále sehrála Eliška Hamzová. 11 bodů podpořila 8 asistencemi. Oko náročného diváka uspokojila především tímhle floutrem, po kterém snižovala na 37-67. V zápětí ale musela zkousnout i parádu na svůj účet, to když ji vycvičila Teja Oblaková, autorka 11 bodů a 6 asistencí v zápase. ZVVZ USK Praha vyhrál 74-51, sérii 3-0 a slaví v samostatné lize rekordní 16. titul. V součtu s federální ligou se USK osamostatnil se 24 tituly v čele historického pořadí před Spartou.